12 kilometrů na sever od Českých Budějovic se tyčí novogotický zámek Hluboká nad Vltavou. Milovníci vody mohou v letním období využít pro výlet na Hlubokou lodní dopravu a vyrazit z Budějovic za dobrodružstvím, kulturou či sportem po řece Vltavě. Celodenní výlet začíná v lanově loděnici v Českých Budějovicích. Plavba, při které lze obdivovat faunu a floru českobudějovického regionu, trvá přibližně hodinu a půl. Jedinečným zážitkem nejen pro děti je průjezd lodní plavební komorou v Českém Vrbném, která lodím pomáhá překonat 7-metrový rozdíl hladin. Okolo řeky se line turistická stezka vhodná jak pro kolo či kolečkové brusle, tak i pro pěší turistiku. Můžete si tak výlet zpestřit a zpět do Českých Budějovic vyrazit například právě na kolečkových bruslích, nebo jej opět strávit příjemnou relaxací na lodích Altona, Malše nebo Vojtěch Lana s celou svou rodinou. Po připlutí do Hluboké nad Vltavou se otevře jedinečný pohled na zámek, který každého příjemně naladí na další část dne. V přístavu se nachází dětské hřiště, kde se mohou na několika barevných prolézačkách a pískovišti vyřádit vaše ratolesti. Pak už se můžete vydat na prohlídku novogotického zámku nebo navštívit Alšovu jihočeskou galerii, nabízející sbírku gotických děl z jižních Čech a Šumavy. Milovníky současného umění jistě zaujme svou rozsáhlou sbírkou galerie Knížecí dvůr. Prohlídku města lze zakončit návštěvou kostela svatého Jana Nepomuckého, postavenou podle architekta France Bíra, taktéž v novogotickém stylu. V blízkosti Hluboké nad Vltavou se nachází zoologická zahrada Ohrada a v místním zámečku jedno z nejstarších loveckých muzeí. Příznivcům sportu nabízí Hluboká nad Vltavou sportovně relaxační areál k všestrannému využití. Užijte si golf, tenis, paintball, ale i rybaření a další sporty. V horkých letních dnech potěší příjemné osvěžení na koupališti s tobogánem, dětskými skluzavkami a vířivkami. Na své si také přijdou milovníci gastronomie a dobrého pití. Hluboká nad Vltavou nabízí 11 restaurací, ve kterých si každý najde to své dle oblíbených chutí a vůní.